Já všichni zdravím, příznivce plavané, rybáře, rybářky, a dneska si ukážeme výrobu splávku anténkama, které se používají na stojatou vodu, slouží k lovu kapru, línu, cejnu a taky dravců, třeba candátu, štik na mrtvou rybičku, tak dále. Jsou to hodně viditelné splávky, mám už tady nějaké vyrobené v různých provedeních. Jsou to zároveň splávky, které jsou i posuvné, takže můžeme si nastavit korpus, můžeme si ho posunout po anténce směrem dolů nebo nahoru. Je fixovaný vlastně tady gumičkami. Samozřejmě ty gumičky je dobré, aby byly natěsno. Můžou být i dvě pod sebou a ty nám fixují vlastně ten splávek na té bambusové anténce nebo tyčince. Jsou v různých provedení, mám tady třeba i sklolaminátovou tyčinku. Takže splávky v různých provedeních, různé viditelnosti, posuvné a zakončené tady očkem, kde se připne karabinka s obratlíkem a vlasec buď je fixovaný napevno, anebo volně klouže mezi zarážkami na kmenovém vlasci. A dneska vám ukážu jednoduchý způsob, pokud třeba nemáte po ruce nějaké bambusové, uhlíkové nebo klolaminátové tyčinky, anténky, tak si vlastně můžete vzít obyčejnou špejli. Samozřejmě jsou různé ty špejle, měly by to být takové ty tvrdší, pevnější, nějaké pevnější ty špejle, dají se koupit. A dobré je si ty anténky se nalakuje, tak ta doporučuji čirým lakem, tak vlastně ta tyčinka je potom, ta špejle, anténka je pevnější. Když tady vyřežu korpus, splávku extrudovaného polystyrenu. Kličko, splavku je hotové, skoro, a pěkně se to dohladí. Takhle jednoduše, jo? No, a máme kličko. Tak máme vlastně tu signalizační část na antenku. Takže tady trošku uklidím. Šup. No. Potom to uklidí manželka. Určitě. Potom uklidí manželka. Mě zabije. Hotovo. Takže dneska použiju špejle. V výrobě toho splávku, samozřejmě ta špejle by měla být rovná, ne nějaká křivá. Ty špejle by se měly nalakovat. Dobré ty antenky nalakovat tak, aby nenasávali vodu, byly vodoodpudivé. Máme si čajíček, jo. A vy taky máte dobrého něco na pití. Je taky antikovidí čajíček, antikovidák. Dobrý. A antikovidák. No. A tady vlastně zapíchnu do korpusu. No a takým kroutivým pohybem se dostanu až na druhou stranu. Tak, takže já si teď skládám ty tělička. Signalizační tělička. No. Můžu zvolit různé barvy nebo kombinaci barev. Můžu tady trošičku zaostřit tu anténku, je tam nějaký blbec, který to tam. No, takže takhle si to zaostřím. Tak, a aby se mi to lépe napichovalo. Tak. Ještě třeba takto. Takže mám hotový splávek, který má hodně velkou viditelnost na velkou vzdálenost a může to být splávek, který se použije právě na ty candáty, kapry, líny, cejny, takže buď se bude pokládat, nebo bude ujíždět, anebo se plně potopí. No, to je větší ryby, tam dochází k potopení, ale není problém, aby to opravdu i nějaká větší plotice stáhla pod vodu a vlastně s tím někam zmizela. No, dolů do spodní části, buď tady vlastně si zvolíme adaptér, do kterého zapíchneme tu tyčinku nebo tu spodní část té anténky, a nebo si tam uděláme ouško, vezmu kousek drátku,
zohnu, zase drátek používám z těch vánočních ozdob, nebo může to být třeba z nějaké té sponky na papíry, cokoliv. Vezmu si nit a obmotám. Tak, pěkně. Namotáváme to tam. No a teď vezmu sekundové lepidlo a zalepím. Teď jenom trošičku toho sekundového lepidla modláme, ať je to všude to lepidlo. Je hotovo. Vypadá to takto. No a prakticky splavek je hotový. Korpus, tady spodní část toho tělička natřeme. Pokud je to extrudovaný polystyren, jako v tomto případě, tak volíme akrylatovou, třeba černou barvu. Tak. Takže. Natřeme. Tak, bude vidět. No i v tom spojí. Pokud chceme, aby byl korpus stabilní, tak zalepíme, zase mu stačí jenom na dometu akrylatovou barvu, ono si to přichytí. Varianty jsou na každém, jak si to sám zvolí. Tak. Můžeme natřít tu spodní část. Tak. Když spodní část máme natřenou, samozřejmě necháme zaschnout. Natřenou. Takže spodní část antenky máme černou. Tady potom už záleží na nás, jaké barvy zvolíme. A nebo můžeme nechat i přímo takto. A jenom vlastně nalakujeme čirým lakem. A bude krásně ten splavek viditelný i v tomto případě. Já bych ještě zvolil tady nějaké ty černé mezipásky, meziproužky, kontrastní, takže ta černá jde taky potom někdy v určitých světelných podmínkách krásně vidět. Tam vidíme potom ty změny, pohyby splávků. Tak, no, takže ten splavek vypadá takto. Kontrastnější barvu, fluo, nebo luminescenční, no, jsou i jako luminescenční barvy, které jdou vidět při nasvícení. Tak to můžeme mít pěkně vyhotovený splávek. Tak říkám, i tak už jde krásně vidět. Fantazii se meze nekladou a každý si sám vyrobí svůj originální splávek. Takže splávky jsou hotové. Takže splávek vypadá luxusně, parádní, krásná práce, lehoučky. Takže splávky máme vyrobeny a teď už stačí jenom prostě jít k té vodě a pěkně si s těmi to splávky zachytat. Mějte se parádně, ať vám berou a někdy zase půjdeme na ryby. Ať berou. Čau.